Myslím si, že je nejvyšší čas natočit to znova. Vítejte lidi u novýho videa po 4 letech u dalšího Kdo by spíš s Maky! Česík, je to skoro 4 roky, jo? Myslíš, že to je úplně Ne, furt tam jsou 3 napsaný. Nevím, úplně totálně random, mě dneska napadlo, že bychom mohli s Makinou natočit vlastně po takhle dlouhý době další Kdo by spíš. A tak jsme to rovnou ráno hodili na Instagram a je tam otázek, která... Jak hovado. Jakože na féra děkujeme vám moc za vaše příspěvky na Instagramu. Tentokrát to není nic toxického jako minule u toho retardovaného Asku, teda aspoň já v to doufám. Tak či tak, pokud se vám ale tohoto videjku bude líbit, budeme mega moc rádi, když hodíte like. Mrkněte se když tak k nám obou dvou na Instagramy a když tak nám hodíte follow a aspoň třeba příště uvidíte, že budeme dávat zase další otázky, tak se můžete zúčastnit taky. Přesně tak. Tak či tak, měli bychom asi začít a jelikož těch otázek je tam jako fakt jako enormní množství, teď jsem viděl Makinu, jak tam jezdila nahoru dolů, tak já vůbec nevím, kde máme jako reálně začít, ale já půjdu asi taky úplně až dolů, ježišmarja, počkej, no tak to bude dlouho. Asi budem vybírat úplně nejvíc jako nejlepší otázky, které jsme za prvý neměli už a které jsou dobrý, ale nejsou to kraviny. Jo. Já bych tady možná jednu hned měla, ta se tam opakuje celkem často ohledně jako našich zvířat, co máme doma, ale tady zrovna jako konkrétní. Kdo by spíš koupil 3. psa? Jo. Je to rozhodně Venda. Na 200%. Doufám, že se toho ale nedožiju zatím. Ne, 3. pes nebude. Já bych si s Makinou řekli, že bude jenom Zoinka, druhý pejsek a že to stačí. Jo. Až pak třeba za těch 15 let, když už zase oky nebude mít, tak třeba si pořídíme další, ale určitě 3. k ním rozhodně ne. To by byl... Fakt jakože... Masakr. Jo. Budeme se vždycky střídat v nějakých těch otázkách, takže teď jsem na řadě já. To je kurva za otázku, kdo by spíš šel koupit mlíka. Kdo by spíš na den odjel od toho druhého? Na 200%. Možná 300. Jo. Tak 1000% jsem to já a dělám to celkem často. Teďka jo. V létě. A je to úžasný. Prostě ten její klid beze mě, že? Jo, to je ráj lidi. A nejlepší je vždycky, já tady zůstanu s holkama sám, takže oni teď dějí úplně větší kraviny, já jsem na to sám, že jo? Kdo by spíš se naštval za nepořádek v domě či v bytě, jsem to rozhodně já. A je to celkem častý. Ne. O, občas. Teďka jak jsem doma, tak to není tak hrozný, ale když, hlavně když přijede návštěva, to je úžasný, to Venda uklízí, ani neštěkne, ale jinak tady, když je tady sám, tak je tady jak apokalypsa nádobí. A vy byste to chtěli furt dělat sami? Já ne. Kdo by spíš čural z okna? Já vím, je to divná otázka, ale prostě mě hrozně pobavilo, že někoho toho to vůbec napadne. Spíš přesně, kdo by to spíš jako dělal. Jo. Ale když už tak radši Venda, mě by to asi zrovna moc nešlo, že jo? Asi tak. Jinak je strašně ústý, jak po těch 3 letech, nebo skoro 4, mluvím mnohem lépe. Předtím to bylo celkem pro mě taková novinka, obecně, jako bys to bylo takhle na té reklamě, kameře. A myslím si, že jsem se dost zlepšila, to musíte uznat, kdo viděl to video, pokud ne, tak se na to určitě koukněte. Když tak to máte tady, nebo tam nahoře v kartě, mrkněte se na to videjko. Jsme tam ještě mladý, hubený a hezcí. Stojí to za to. Jo. Další otázka je, kdo by spíš usnul v kině nebo u televize? V obou případech, Maky. Už se mi to hodněkrát stalo, i v kině dokonce, jo? Ale pravda je, že já vím, že u jednoho filmu jsem taky v kině usnul, ale to bylo jen kvůli tomu, že ten film byl úplně totálně nudný a vůbec jsem reálně nechával, protože jsem na to šel. Já jen teďka naposledy jsme někdy, no ono už to není naposledy, třeba 30 minut z naspátek, na čem jsme to byli, že jsem tam usnula, že jsem si říkala, co to je za kravinu. Vůbec nevíme, ale to nevadí, jinak u toho, u televize nebo třeba tabletu se mi momentálně stalo zrovna včera, Venda o tom ani neví a spala jsem 40 minut. Takže si neviděla celý finále, to je fakt úžasný. Úplný konec filmu vůbec nevím. Promiň, ale fakt to nepoznal? Jako myslel jsem si to. Kdo by se spíš staral o toho druhého při nemoci a podobně? Jo, to jsem tam měla taky. A je pravda, že asi Venda. Maky by mě nechala umřít na posteli. Ne. Naposledy, když mu bylo špatně, což bylo v zimě, někdy v prosinci, tak jsem dokonce šla do práce pozdě a šla jsem mu koupit snídaní. Byla mi rohlík, vidíte, jak byla obětavá? Jo, ale pořád bylo blbě, takže si nic jiného nemohlo. Takže taky jsem něco jsem udělala a někam jsem šla.
Další otázka je, Vendo, kdo by spíš ukončil dříve kanál nebo alias YouTube? Maky. Jsem to rozhodně já. Jo. A někdy si říkám, proč vlastně ještě točím? Sakra. Ty to zase super jedná podobná otázka, ale musím to stejně sem dát. Kdo by spíš utekl z domova od toho druhého? To je jasný, prostě úplně. Jo. Jo, rozhodně. Já se to furt, že jo, cože? Kdo by spíš brečel u nějakého filmu či seriálu? Ale já nevím, jako já jsem si ani prostě to moje nemusel dělat, jo, takže... Vždyť jsem to dělala já. Ticho, prostě jsi tam furt ty, no. Jsem to já. Já skoro u každého seriálu, který si najdu, tak vždycky u něj brečím a samozřejmě vždycky v tu nejhorší chvíli, kdy prostě brečím, nebo je to nějaká fakt dobrá scénka. Přijde Vašek a zkazí to? Malinko? Ale každý, zákon schválnosti. Jak kdybych měl nějaký ten radar, že hele, už bude bulet, jdu tam. Jo, ale úplně to úplně zkazí. Já jsem pak nasrná, že mi sem leze. A on, já jsem jenom sem se šel podívat na tebe. Kdo by spíš chodil víckrát ven s Mijou a Zoe? Já si myslím, že já. Rozhodně asi Venda. Jo. Včera nás vytáhlo i v dešti. No. Teda ono začalo akorát pršet, když jsme akorát šli, ale bylo to jako příjemný. Prostě včera jsem spíš přišel za Makinou, že nepůjdeme holkama ven a tobě se chce. Jo. Mám tady obecnou trošku otázku, nebudu říkat jednotlivý otázky. Kdo by spíš snědl nějakou hroznou havěť? Máme tady na výběr šneky, červy, pavouky, dokonce i hady, což je jiný. Jo, já klidně. Myslím, já jo, mě by to asi nevadilo, protože zkoušela jsem i malý sušený krevety, žrádla pro rybičky a takhle. Ale mě to celkem zajímavé. Nevím, mě vůbec prostě, mě to smrdí a ne. Nemyslíš k tomu čuchat, to je prostě jsou jak chipsy. Když je to posmažený, chápeme se, nebo usušený. Kdo by spíš šel na procházku s Mijou a Zoe a někdy je ztratil? To jsme už tady... Jak já? Venda! Počkej, já teďko přemýšlím. Jo, vlastně já, no, jo, teďko mi to vlastně došlo. Jak to říct, Vendovi se to málem povedlo s Mijou, jo. Která se mu vyblíkla z popruhu a tak trochu k němu nechtěla pak jít, protože samozřejmě Mija je strašně zvláštní pes. Když je doma, tak jde k vám úplně skvělý, nebo oni jsou obě dvě takový, ale když jsou venku mezi cizíma lidma, tak jdou za cizíma lidma a vás vůbec jako úplně ignor vám hoděj, takže... Jo. Nepochopíte. No. A tady to se mi jenom dáčko stalo, když já jsem jí chtěl dávat do auta, tak já jsem jí prostě držel za ten popruh a najednou ona šup, vysvíkla se a hehehe, jo, prostě budu si tam dělat, co chci. A já jsem říkal, že má o něco zajede. Naštěstí nezajelo, chytil jí. Díky bohu, ale nepochopíte, nevím prostě proč. Kdo by spíš přijel za fans? Rozhodně tak já. Teď fakt teda nevím. Ale ty jsi už za nějakým byl? Ne. Ty jsi vlastně, a jo, vlastně, jo. Nic. Já jsem navštívila celkem dost lidí, samozřejmě se kterýma hlavně volám, ale povedlo se mi i třeba s naší moderátorkou Kristýnou, tak tu jsem taky potkala, přijela jsem přímo před její školu a bylo to náramně strašně cute, tak byla nervózní. Ale třeba ještě k tomu dodám, s některýma se vídáme doteď, třeba jak někdy zmíníme třeba Robina, tak toho už já jsem viděla vlastně třikrát, Vende dvakrát a už s ním máme naplánovaný každý druhý rok výlet do akvaparku. Takže kdo nás viděl třeba v akvaparku Moravia, tak vím, že nás tam viděli dvě holčiny, takže když tak zdravím, pokud se na to koukáte a tam vždycky budeme jezdit. Bob dva roky s ním. Kdo by spíše zapomněl na narozeniny, svátek nebo výročí? Zase já, bože můj, no ale jako jo, to je pravda, protože já jsem úplně mizernej pamatovák na to, na nějaký prostě svátky, narozeniny. Obecně důležité datumy. Já si to nepamatuju, já nevím. Maximálně jediné, co si pamatuju, tak jsou tvoje narozeniny a svátek a to je všechno. Kdo by spíš šel na druhý konec světa, aby viděl toho druhého? Cože? Já dám sebe. Cože? Protože my s Vendou se prostě nerozdělíme. A šli bysme si naproti. To mě dojímá. Tak začni brečet. Ne, to neumím. Venda, je pravda, že Vendu jsem v životě neviděla brečet. To je dobře. To je špatně. Aspoň má furt nějakou věc, na kterou se u mě může těšit. Snad jednou. Kdo by spíš tomu druhému snědl jídlo? Zdravím Infera. No, asi takhle. Vážně?
Jednoduše asi já, protože no, asi jo. Jsem hroznej žrout. Jako. Je pravda, že člověk tam uvaří jídlo prostě třeba na 2 dny. A už není po jednom dnu. A ono tam není, jo. Vlastně Vašek si dělá strašně obří porce. Kdo by spíš si krknul na veřejnosti? Jo. Já krkám v jednom kuse a ne, nevadí mi to, když to není samozřejmě nahlas úplně extrémně, ale já mám, nevím, prostě divný, že i když já si zívnu a jak tak se tam vzduch, tak já si krknu automaticky. Je to sice potichu, ale jo, byla bych to prostě spíš já. Asi to máme ve rodině. Jakože na féra, nikdy v životě jsem neviděl víc krkat jako někde jako doma i venku než Maky. Já spíš svoji segru. Jo, vlastně tvojí segru, ano. Čau, Monťo! Kdo by spíš šel na nuda pláž? Ani jeden. Jo. Ani jeden. Promiň, ale opravdu ani jeden, protože nám obou to fakt přijde divný. A my jsme stydliví. A mně to přijde sakra divný někde prostě. Divný a stydlivý. Někomu ukazovat bambulína. Kdo by spíš snědl sushi? Ty, já se přiznám, že taky nevím. Protože... Asi taky ani jeden. Ne. Ani jednomu to... Ne. Ne. Je hnus. Sorry lidi, já vím, jakože já jsem třeba nikdy v životě sushi neměl. Rovnou to takhle říkám na féra, ale asi bych ho ani nikdy nechtěl. Já nevím, syrová ryba. Ale nevím, mě to třeba smrdí, ale i kdyby tam ta syrová ryba nebyla, tak máš jenom zeleninový, ale jako taky ne. Ne. Kdo by spíš přežil v hororovém filmu? Jo. Já, kdyby byla apokalypsa, to jo. Už víte možná i ze streamu nebo tak, kdyby byla apokalypsa, přežiju. Teda nějakou dobu, ne samozřejmě celou apokalypsu, ale vydržím déle než Venda. Já bych vylezl na strom a počkej, ty bys vylezl na strom? Ne, no tak vidíte. Tak bych chcípnul ještě dřív. Kdo by spíš skočil bungee jumping a rovnou tam i zahrnul třeba skok volným pádem, nebo... Prostě nějakou adrenalinovou činnost, jednoduše. Tak, kam pojedem? Co? Tam chceš. Co pod nikrem? Kdybychom mohli někdy skočit z letadla. Já jsem vždycky chtěla k 18 nám, ale nikdo se mnou nechtěl, tak jsem na to nikdy nešla. Ale bez padáku. Se posral, no. Ale plánujeme teďka jít ne úplně takovýhle jako odvážnej skok nebo cokoliv. Čin. Čin, ano. Chceme teďka nikdy navštívit, chceme si udělat výlet na ten nejdelší... Jo, největší ta lanová... Ten lanový most, jakoby, co tady máme teď na Moravě. No. Tak tam se chceme podívat. Kdo by spíš zaspal do práce? Jo, prostě já jsem zaspávačů král. Já nevím. Vys třeba dneska ráno v 8 prostě zazvoní budík, jenom ho típne. Počkej, a spí dál. Já se přiznám, že ani nevím, že ten budík zvonil. Zvonitípne ho, spí dál, 9 hodin, 9:30, já už se koukám na seriál, že jo, první díl, druhý díl, a u toho třetího si říkám, asi bych ho měla probudit, jako furt nic, že jo, máme 10:45, a ono, Tak pak teda vstal moc. Je to se mnou špatný. Kdo by se spíš opil? Rozhodně jsem to já, jo. Protože když někam jedeme na restauraci nebo do restaurace nebo někam na návštěvu, tak většinou piju jenom já, protože Venda řídí, takže se mu to prostě nepovede, že jo? No, to za prvý, ale já už nějak k tomu alkoholu od 18 let nemám vztah, já nevím. A ty ani vždycky, když koukáme do lístku, co by si mohl dát, tak vždycky tady nic nemají. Nevím, neholduju tomu alkoholu tolik, no, jako Maky. A tak Maky taky pije furt jedno to samý. Apero, že? No, já to završím dneska, konečná otázka, protože už tam toho moc teda v tohoto chvíli teda není. Kdo by spíš tomu druhému dal facku nebo pohlavek? To je jasný. Cože? Musel jsem jí to vrátit, protože aspoň to máme takhle sjednocený. Tak to sedla. Ale jako jo, pleskla hezky. Bolela, dunělo to. Tady si myslím, že to můžeme krásně ukončit. Na to, že teda tam bylo milion otázek, tak se většinou spíš jako opakovali, ale tak nevadí. A nebo neměli význam, jako kdo by se spíš našel novou nebo novýho kluka, holku, asi u nás už to nemá moc smysl, nebo kdo by se s někým rozešel, to už taky nemůžem. A nebo kdo by byl těhotnej.
To je otázka. Tam se dá snad jako vybrat jedna jako jaká jiná možnost nebo co. Tak či tak, doufám, že se vám videjko po skoro 4 letech líbilo. Je to takovej, když se tak řeknu, remake. Remake. Tak třeba jednou za 4 roky. Takže za další 4 roky znova? A pokud ještě budeme točit. Pokud máte nějaký jiný nápady, co bychom třeba spolu mohli takhle spolu nějak natočit, napište nám to ještě tak do komentářů a my se ještě uvidíme někdy příště. Tak zatím, čus. Čus.